Bir zemez ama bu. To modrý je asi most, nebo co to je? Aha. Zatím je to jenom jeřáb. No zatím je to jenom jeřáb, no. Kde je most? Jo, tohle, aha. To jsem ani nevěděl, že to jde takhle vzít most. No, to mě vůbec nenapadlo. Že prostě zvednu most, voden dám, natřu ho a dám ho zpátky. To mě nikdy nenapadlo. No. Bez kolejí jede. Ještě jako Jirkovi ho vyfotil. Já to nefotím, já to filmuju. Tak hlavně pana Bílka mi tam dej, prosím tě, do záběru. A kde je? Tadyhle. Dal se tady Jiříku. Hele, bez tebe by to nešlo. Hele, zatlač trochu, no, aby to jelo trochu rychlejc. Hele, Jirko, jede to pomalu, chtělo by to trošku zatlačit. Trošku zatlačit víc, aby to bylo rychlejší. Jo, je to pomalý, Jirko, no právě, no. Hele, se jim to rozklimbalo, podívej, hele. Já vím úplný hovno, já jsem se tady dozvěděl, viď, jako... Já jsem se dozvěděl dokonce i dneska, že jsi v pracovním procesu. Jo, ano. No? Ale nemáš co dělat, když se podívají, tam pěkná díra. Jo, to bych mohl, no. Díru jsem... Hele, díru jsem ještě neviděl. Nefilmovat. To je pravda, no. Hele, já to normálně filmuji s těma kecama. No, tak jak jinak, že jo, no. Ono to jinak nejde. Nebo jde, posléze to se střihat. To uvidíš to na to. Most, no to je pravda, jako v životě jsem neviděl most. To ti říkám, že máš telefon kopii. Jo, dobrý. Hezké dokumentíko. Tak a už je atrakce pryč.